Jejich 4 roky stará deska Korten byla album roku hudebních cen Břitva. Teď chystají Perfect Citizen novinku. Vyjde sice až na podzim. Fanouškům festivalu Brutal Assault nabídnou ukázku už teď. Metal je nějaká skupina, pak jsou nějaké podmnožiny a pak jsou ještě další podmnožiny a tam jsme někde my. Takový mix jako hodně extrémního death metalu. My tomu říkáme Blastcore, jenom kvůli tomu, aby to mělo vlastní škatulku, aby to neměl někdo jiný. Hudba Perfect Citizen není jednoduchá na poslech. Recenze na poslední desku oceňovaly hutný zvuk a údernost jejich riffů i precizní techniku. Kluci od strun jako přitáhnou nějaký nápady, tak to tady splácáme ve zkušebně, nahrajeme si to, pak se to doma rovná do počítače, aby to mělo smysl, pak se nahrávají solo bicí, znova se do toho nahrávají kytary a vznikají nějaký pracovní deváče, kdy se vlastně de facto tak nějak zpětně verifikujeme, jako jestli to nějak jako funguje a jestli to dohromady hraje. A tady přinese nějaký rovný riff a vypadá to, že to vlastně bude v pohodě a stane se z toho něco hrozně nerovného, lichýho, 5,5, 7 až 4, 9 a já nevím kolik dobího, prostě nepočitatelného. Psychopatickýho, protože říkám výplach. Na plakátu Brutal Assault zabírá kapela 88. místo. Jména účinkujících totiž festival řadí záměrně podle abecedy, aby velká jména nepovyšoval nad méně známé interprety. Žánrově přehlídka překračuje metal i do experimentální muziky nebo folku. My se snažíme nějakým způsobem působit nebo reflektovat tu temnou estetiku, která může být výtvarná, která může být hudební. Každý rok festival rekonstruuje novou část areálu pevnosti, která nese jméno po císaři Josefu II. Letos je to část podzemí, které dohromady čítá 44 kilometrů. Nově tak přibylo další zázemí pro kapely. Eva Spáčilová, Česká televize.